Ahoj! Dneska se budu věnovat uh, Star Wars, uh, konkrétně Star Wars uh, poslednímu z Jediů, což je film, který i rok po premiéře pořád dokáže vzbuzovat emoce. V době, kdy byl tenhle ten snímek uvedený do kin, tak ho dopředu provázela vynikající pověst. Ten film měl skvělý recenze, včetně té mojí. Já taky patřím do té skupiny, která tenhle ten snímek považuje za naprosto výtečný, ale objevila se taky spousta negativních reakcí. To je samozřejmě naprosto přirozený, normální, nikdo se nemůže zavděčit všem, každý film má jak svoje příznivce, tak svoje Oponenty odpůrce. A je jedně přirozený, že u takhle velkého filmu bude těch odpůrců větší množství, to je jasný, to, to dá rozum. Pokud ti odpůrci toho filmu se s vámi naprosto normálně baví, diskutují, vysvětlí vám, co se jim nelíbilo. Tak je to super. Můžete s takovými lidma prostě víc zajímavý rozhovor, dozvědět se, odlišný pohled na věc, než je ten, než je ten váš a tak dále, tak dále, takhle to zkrátka dobře normálně funguje s normálními lidma u jakýchkoliv jiných filmů. U těch Star Wars posledního z Jediů bylo zajímavé, že se objevilo větší než je obvyklý množství takových těch opravdu nenávistných, agresivních, vyloženě zlých komentářů, kdy lidi, kterým se ten film nelíbil, nadávali nejen jiným fanouškům, kteří třeba byli spokojení s Last Jedi, ale nadávali také novinářům, kteří třeba dali dobré recenze nebo rovnou útočili na samotné tvůrce a herce tohoto filmu. Režisér Ryan Johnson si toho schytal strašně moc. Jedna z hereček dokonce opustila Twitter, protože prostě už neunesla ten konstantní přísun urážek nadávek, který k ní neustále mířili. Tohle už je opravdu extrémní reakce, kterou já osobně teda nechápu, pokud někdo z vás Něco takového někde dělá, tak nerozumím tomu, proč, jaký to má důvod, ale dobře, budiš. Doufám, že někdo takový tady u nás na kanále snad není. Každopádně, ten, ta negativní reakce byla tak výrazná, že člověk z univerzity v Kalifornii, jmenuje se Morton Bay, se rozhodl, že na tohleto téma připraví odbornou práci, že zanalizuje, zanalizuje tyhle ty negativní komentáře a pokusí, pokusí se zjistit, co to je vlastně za lidi, nebo jaká je vlastně struktura těch nenávistných komentářů a tak dále. Zajímavý je už na začátku toho svého průzkumu přišel na to, že vlastně vůbec není pravda, co se tyhle ty lidi snaží tvrdit. Ti samozřejmě kolem sebe házejí taková tvrzení, jako že ten film se nelíbil vlastně vůbec nikomu, že by Disney měl vlastně zrušit veškeré ty svoje plány a začít to dělat znovu, jinak, pořádně a tak dále a tak dále, protože samozřejmě poslední z Jediů zničil stále po případě zničil dětství těm, naštva, těm naštvaným fanouškům e, a tak dále a tak dále. Tak e, tenhle ten výzkumník už jenom na začátku přišel na to, že vůbec není pravda, že by se ten film nikomu nelíbil, samozřejmě protože asi 80% tweetů analyzoval teda tweety na Twitteru, jiný sociální média nechal být, to už by byl příliš široký průzkum, tak 80% tweetů o tomhle filmu e, je buď pozitivních, velmi pozitivních, nebo naopak při nejhorším neutrálních. Rozhodně tady není pravda, že by se ten film nelíbil nikomu. E, dál teda v tom průzkumu přišel na to, že 20% těch tweetů zbývajících je negativních a zajímavé je, že jenom 10% z těch, zbývajících tweetů podle té analýzy posílali skutečný živí lidi nebo skuteční reální fanoušci. Lidi, kteří opravdu se na ten film dívali a z nějakého důvodu se jim to nelíbilo a potřebovali vyjádřit svůj názor. Těch zbývajících 10% jsou politický aktivisti, jsou to boti, jsou to nějaký nastrčený loutky, kteří prostě jsou ovládaný z lidma buď z pravicového, z ultrakonzervativního spektra v americké politice, nebo dokonce od někaď z Ruska. To jsou minimálně teda závěry této analýzy. Možná se ptáte, z jakého důvodu by politickí aktivisti se měli pokoušet zasahovat negativně do diskuze o nějakém filmu, že to přece nezní příliš jako smysluplně, ale z toho, co nebo na co ten analytik přišel, tak to, nějak, tak to určitý smysl dává. Tihle ti političtí aktivisté zaprvé dostanou se skrz tyhle negativní komentáře do skupin, kam by jinam vůbec nepronikli s těma svýma politickýma společnostmi s těma svýma politickými heslama. Kdyby to zkusili nějaký, řekněme, řadový fanoušky Star Wars rovnou s politikou, tak nikdo nebude poslouchat, protože to nikoho nezajímá. Pokud ale začnou kritizovat ty Star Wars a k té kritice dávat ty, ty, řekněme, ty svoje vlastní politické myšlenky, by dávat tam určitou paralelu, že tenhle ten film dělá tohle a tohle špatně, protože to přece je tak a tak špatně, tak takovýmhle způsobem tihleti boti, tihleti trolové vlastně pronikají do, do míst, kam by se jinak nedostali. Vlastně dávají, jak se tak říká, lžičku, lžičku rybího oleje s, s lžičkou medu, nebo jak se říká to pořekadlo. Dalším důvodem, proč to dělají, je, aby maskovali nějaké svoje jiné aktivity, aby vlastně získali alibi, aby vlastně byli z obliga, pokud někde šíří něco jiného, tak aby zároveň působili, jako že to nejsou opravdu jenom účelový boti, ale že jsou, to, že jsou to skuteční uživatelé, kteří mají rozličné zájmy, rozmanité zájmy a nejsou to opravdu jenom aktivisté, kteří šíří svoji agendu. agendu. No a pokud jde o nějaký ten organizovanější důvod toho, proč by vlastně měli nějaký organizovaní útočníci cílit na snímek, jako je třeba poslední z džedájů, e, tak je to kvůli tomu, že americká společnost je, kam vlastně tyhle ty kampaně měly být cílené, je v, posledním, e, v poslední době hodně zítřená Od té doby, co nastoupil k vládě Donald Trump, tak ta společnost se dost polarizuje, dělí se na jeho odpůrce, na jeho příznivce a pokud se těm, těm, těm politickým skupinám podaří do té společnosti zanést ještě větší nesvár, e, rozdmíchat vlastně ty spory mezi fanoušky Star Wars, dostat tyhle ty spory do médií, aby se o tom psalo, e, jak strašně vyhrocená tam ta situace mezi těmi fanoušky je, e, takže se to dostane nejenom na stránky jako je Variety nebo Deadline nebo Collider, zkrátka dobře ty velké film, filmové weby, ale dostane se to i do New York Times, do na CNN a tak dále, a tak dále. Tím pádem se, poda, tím pádem se těmhle těm aktivistům dál daří šířit vlastně iluzi, nebo představu toho, že ta společnost je opravdu vyhrocená, že je rozpolcená a samozřejmě čím víc se šíří tato domněnka, tato představa, že je společnost rozdělená, tím rozdělenější ta společnost bude, což potom logicky nahrává do karet eh, především těm, těm, stranám nebo těm politickým eh, silám z okraje toho spektra, těm extrémistům, tohle to vždycky nějakým způsobem nahrává do karet, je šance, eh, že pro ně někdo v příštím volebním období bude z větší pravděpodobností volit a tak dále a tak dále. To vlastně jsou ty důvody, proč, uh, proč tyhle ty politické síly tam podle té analýzy mají vnikat do těchto těch fanouškovských skupin. Pokud jde o to, proč zrovna Star Wars, tak děje se to u všech filmů, nebo u všech větších filmů, u všech větších videoher, děje se to u komiksů. Eh, akorát zkrátka dobře Star Wars byly tak masivní a byl to první takhle obrovský film, takhle první, eh, první Star Wars film, který přišel po zvolení Donalda Trumpa a kvůli tomu eh, poslední z Jediů vlastně zafungoval jako takový hromosvod, který na sebe eh, nabalil tu ohromnou ohromnou míru té negace a byla tam samozřejmě vidět taky ta ohromná míra, nebo ti útočníci tam viděli tu ohromnou příležitost, kterou jim tenhle ten snímek dával k propagaci těch, těch jejich myšlenek. Pokud šlo o nějakou další analýzu těch negativních komentářů, tak Ať už se jednalo o, řekněme, nějaké tyhle ty organizované skupinky nebo nějaké tyhle ty politické aktivisty nebo všeobecně o ty negativní komentáře, tak ta analýza ukazuje, že drtivá většina těch negativních komentátorů, kteří často si stěžují na takové ty věci, jako že ze Star Wars se stala přece politická propaganda eh, liberálů a že nic takového nikdy v minulosti nebylo, že Star Wars byly apolitické, což teda mimochodem ta studie opět popírá, tvrdí, že Star Wars poslední z Jediů má politicky a řekněme morálně úplně stejná politická mravní stanoviska, jako ta série měla kdykoliv v minulosti, akorát opět platí to, že v současnosti se společnost daleko víc o politice baví, daleko víc jí všímá a daleko víc jí vsouvá do diskuzí, kde by dřív tu politiku vůbec nehledala. To je celé. Jinak prostě ty Star Wars pořád drží vlastně stejný kurz, jako drželi kdykoliv v minulosti. Alespoň podle té studie. Ale zpátky, velká většina těch kritiků si teda stěžuje na to, že je tam ta liberální agenda, že je to vlastně nějaká... Propaganda feministek, propaganda eh, homosexuálů, bisexuálů a tak dále a tak eh, dále. Ukazuje se, že většinu, drtivou většinou těchto komentářů píší muži, naprosto v minimálním případě takovéhle eh, komentáře píší ženy a asi třetina těchto komentářů eh, pochází od lidí, kteří v tom svém tweetování vykazují určité projevy misogynie, šovinismu, xenofobie, rasismu, nějakého zpátečnictví, nějaké nechutí k jakémukoliv vývoji, k pokroku, zkrátka dobře extrémně konzervativních a často i nenávistných jedinců. Z tohohle toho proudu většinou plynou ty negativní komentáře, které opravdu nekritizují tu samotnou podobu filmu, ale řekněme Něme, e, nějaké jeho poselství nebo domělé poselství, nějakou jeho údajnou agendu a tak dále a tak podobně. Celá ta studie je nesmírně zajímavá, takhle jsem se otřel jenom o několik základních témat, která probírá samozřejmě ideálně, pokud vládnete dobrou angličtinu, můžete si tu studii přečíst sami. Pokud nedoražte, ale alespoň k nám na web fandíme filmu CZ. Odkaz vám hodím tady někam dolů pod video na náš podrobný článek, kde jsme ještě víc detailně vlastně vstoupili do těch jednotlivých podrobností, kterými se ta studie zabývá. Takže pokud vás tohleto téma Zajímá víc, určitě se na nás stavte, všechno si tam přečtěte. E, jinak se mějte krásně, sdílejte tohleto video, sdílejte nás, lajkujte nás, dávejte nám odběr, až nám dáte odběr, tak taky nezapomeňte kliknout na takový ten malý zvoneček, ať se vám všechna naše videa ukazují přesně v době, kdy je pro vás čerstvě připravíme. E, mějte se krásně a e, ať vás provází síla. Čau.